Nigel Ferguson, Vzestup peněz a ne finanční dějiny světa. To je knížka, která vyšla v edici historického myšlení nakladatelství Argo. Je to historická edice velice bohatá a že sáhla právě po Nigelu Fergusonovi, není nijak neobvyklé. Je to autor, který už je u nás velmi dobře známý a možná, že by stálo za to, abychom o něm ztratili pár slov. Tenhle rodák ze Skotska se narodil v roce 1964 a už někdy na počátku 90. let vychází jeho hvězda. Od té doby, byť velmi mladý historik, je neustále tak říkajíc ve flóru a vychází mu doslova kniha za knihou. Jeho kmenová nakladatelství v anglosaském světě obvykle pro něj vytvářejí celé edice. Zlí jazykové tvrdí, že dokonce pro něj vytvářejí i tiskárenské rezervy, aby tento doslova chrlič velmi zajímavých, často provokativních knih měl zkrátka a dobře prostor pro svá nová díla. Pokud jde o Vzestup peněz, je třeba říci, že je to knížka, která popisuje, jak peníze, které samozřejmě v lidském světě platí už hodně dlouho a jsou velmi podstatné, jak na rozmezí 19. a 20. století doslova proměnila tu klasickou světovou politiku, jak jsme na ní byli zvyklí v 19. století, a ve 20. století už se peníze dostávají tak říkajíc až na první místo. Ferguson v téhleté knize mimo jiné předvídá pád amerického hypotéčního trhu a na základě dedukcí, které by platily spíše v exaktních vědách, v podstatě předvídá i současnou světovou ekonomickou a finanční krizi. Je to zkrátka člověk, který svému oboru skutečně rozumí a jak jsem již říkal, některé jeho vývody mají platnost exaktních argumentů. V neposlední řadě musíme k té knížce říci, že je psána velmi čtivě, je psána přesně tak, jak si u nás a v naší, řekl bych, té historiografické tradici představoval želbohu už zesnulý profesor historie Vladimír Nálevka, který také tvrdil, že historické knihy, historická díla mají být určena nejenom kolegům historikům, tedy vědcům, ale také a možná především čtenářům.